vás vítám po velmi dlouhé době u mého nového videa. Dneska to bude asi video povídací, nevím, jestli to vůbec vydám, nebo jestli to vůbec zvládnu jako nějak tady odvykládat, protože bych vám chtěla říct, proč jsem teďka měla tak hodně dlouhou pauzu v natáčení. A takže bych vám prostě to chtěla říct a přemýšlela jsem, jestli to právě spojím do nějakého videa o knížkách, anebo to nechám úplně vyloženě jako takhle jedno video, prostě, že vám to řeknu, že to nebude třeba tak dlouhý a prostě od příště už snad pojedeme v nějakým takovým prostě modulu, jak jsme zvyklí, prostě co jsem si koupila, co jsem přečetla a tak. Teďka teda to poslední video, co jsem vydala vlastně v říjnu, tam jsem prostě zmiňovala to, co se stalo s tím mým synem, jak ho srazilo to auto a prostě nevím, co se jako děje tady kolem jako mě, prostě, co se to dělo minulý rok. Prostě bylo to takový divný. V létě měl taťka infarkt, v říjnu teda ten davča. No a teda v listopadu se stalo, že mi teda zemřela mamka. Jo, mám ji tady vzadu na fotce, takže to je ona. Vlastně důvod, proč jsem teda takhle dlouho nenatáčela, tak mi volala taťka prostě 11. listopadu. To datum asi jako nikdy nezapomenu už. Že volá kvůli mamce, že se mu nějak nezdá, že má už horečku několik dní a že prostě je unavená, že je spavá a že prostě se mu nelíbí. No tak jsem hnedka zburcovala prostě od manžela sestru, která je prostě doktorka. A prostě jako, že jo, hnedka antibiotika to, ale že si dělala test na COVID-2 doma a prostě jako, že nic jí nevyšlo, že by byla prostě pozitivní, no ale potom teda přišel brácha z práce, donesl jí nějaký jiný test, co oni používají a prostě jako, ukázalo se, že mamka je teda pozitivní. No takže jsme teda hnedka, co teď dělat, že jo, protože prostě na tu léčbu člověk musí mít potvrzený PCR test, nebo prostě nějaký antigenní test, ale z laboratoře, no teď jako, jak honem prostě ho sehnat, no bylo to prostě hrozný. Prostě systém úplně jako totálně špatný, takže jsme vůbec nevěděli, co máme dělat. V té chvíli nakonec teda jsme volali záchranku, protože mamka jako už nezvládla by si nikam jako dojít na test nebo to, no tak záchranka teda jako odmítla přijet pro ní, že oni jako to prostě neřeší, že oni řeší infarkty a nevím co. A že se máme spojit s praktickou jako lékařkou. Praktická lékařka, ta prostě 0 bodů, jí řekli, že se objedná přes internet a jako víc nějaký to nezajímalo, ještě jí řekli, že se uklidní, že je unavená, že je rozrušená, ať se dá paralén, což jí řekli i na ty záchrance. No, takže jsem prostě sedla do auta, vzala jsem mamku do nemocnice jako já, no. No, takže tam je vyšetřili to a prostě se ukázalo, že má už rozjetej obou strany zápal plíc covidovej, no, takže zůstala jako v nemocnici, takže si tam teda jako nechali v nemocnici a no, řekli, že tam bude 14 dní asi tak. My jsme teda ještě byli rádi, že si ho tam nechali, protože jsme si říkali, že aspoň bude jako pod dozorem a to. No, jenže prostě bohužel každý den to bylo jako horší a horší. A takže taťka s ním mluvil vždycky ráno, ale prostě to bylo tak minutku a ona nemohla prostě chudák vůbec mluvit a už potom už ani vůbec nemohla mluvit, už ani neslyšel. A pak prostě mu volali v pátek, vlastně za týden, že jí dali na jibku, na áro. No a prostě ji uvedli do umělého spánku potom v sobotu, no, nebo prostě v pátek nějak v noci, nebo nevím. No a to už nám řekli, ať jako, že prognóza je špatná, ať prostě nepočítáme jako s ničím, tak my jsme teda ještě pořád doufali, protože jsme si říkali, že jo, pořád je naděje, dokud člověk žije. Bohužel teda přesně 14. den ve čtvrtek odpoledne prostě teda umřela, no, takže bylo to jako totálně pro nás hrozný, protože už těch 14 dní bylo jako prostě nejhorší dní v mém životě, asi v nás všech. Protože fakt jako vidět, jak se to horší den ode dne a prostě jako úplně jako nemoc nějak jako nic dělat, prostě nějaký pomoc nebo jí nějak utěšit nebo to a potom teda jako když teda už jsme věděli, že umřela, tak to už teda jako hotovo, že jo, protože pořád jako dokud člověk žije, tak je taková jaká naděje, ale jako prostě no.
Takže to bylo úplně hrozný, jako prostě štve mě to, protože mamka byla mladá. Prostě strašný šok, jako protože z ničeho nic, byla zdravá, jako nic jí nebylo, jako a prostě měla 1,60, šla do důchodu zrovna ten měsíc, tak se těšila, že si ho užije všechno, že prostě bude doma konečně, že se bude stresovat v práci. No a takhle si s náma, nebo s ní ten osud prostě debilně zahrál. Jako štve mě to, protože jako mě to přijde totálně zbytečná smrt, že to byla prostě, protože mamka se nechtěla očkovat, nebo bála se prostě kvůli zdraví, kvůli zdravotní důvodu, protože před 15 lety prodělala onkologické onemocnění. Takže měla strach, jako a my zrovna třeba jsme s bráchou takový prostě jako zastánci očkování, protože máme i v rodině doktory a jako přemlouvali jsme jí jako prostě to a jako prostě bohužel jako jsme jí přemluvili. Já jsem přesvědčená, že by neumřela prostě, kdyby byla, jako, byla naočkovaná. Jako člověk nikdy neví prostě, ale jako myslím si, že prostě by neumřela a jako je to taková zbytečná smrt, no prostě jako. A ještě navíc ona fakt nikam nechodila, byla doma, protože už byla vlastně ten měsíc doma, jakoby v tom důchodu, nebo částečně, jako v důchodu a částečně ještě čerpala nějakou dovolenou. Takže nikam nechodila, vůbec nevíme, kde jako prostě se nakazila, ale to asi je jedno, že jo, to prostě jako člověk se nakazí všude, ale prostě tak je to takový, jako jsem z toho taková, že to je tak zbytečný, no, prostě tak zbytečný, tak brzo, jako nevím, no. Prostě jsme z toho jako takový špatní, no a je to všechno takový divný, protože vlastně mamka i hodně poslední doby mluvila o smrti a pořád to nějak řešila. Tak já nevím, jestli prostě to tušila, nebo to věděla, nebo měla nějaké tušení, nebo to byl nějaký osud, nebo prostě nevím, nevím, prostě nebo se to přivolala, já prostě nevíme, jako je to takový všechno divný. A jako, štve mě to, no, protože byla mladá, prostě jako zdravá. No. A hlavně bylo to úplně totálně nečekaný, protože když je třeba člověk nemocný, tak si to člověk třeba jako už to tak čeká, nebo si říká, jo, asi to nedopadne, ale prostě během 14 dnů úplně jak vánek, prostě pryč. Navíc teda jsme ji ani neviděli, ani jsme se s ní nemohli rozloučit, ani vlastně nic, viděli jsme ji jenom, když šla do nemocnice a pak už vlastně ne. No, tak je to takový, tak prostě je to takový to, no. Takže já jsem byla úplně jako vyřízená, protože za první těch 14 dní a potom prostě ještě do pohřbu a pak prostě najednou se člověk zbudí a je před Vánocem a kdyby ty dny úplně jak nějak utekly, protože prostě jako úplně mě prostě měl člověk myšlenky na nic, jako úplně prostě fakt, jak kdybych se někde těch měsíc nebo ty 3 týdny mi někdo vzal, nebo prostě jakoby úplně jako to, no. No, takže jsem vlastně nečetla vůbec, když byla mamka v nemocnici, tak jsem vůbec nečetla ani potom, vlastně až do toho pohřbu jsem nečetla. A pak jsem teda říkala, že jako kdo by mě z toho dostal hlavně než jako to, že jo, knížky. Takže jsem jakoby pak postupně začala číst, no ale na natáčení jsem se tak nějak jako prostě necítila, nebo i teď jako vidíte, že tady jako pobrekávám. Ale zase jsem vám to chtěla říct, za první teda, abyste viděli, proč jsem teďka nenatáčela. Za druhý, že nevím, jak to teď bude jako vypadat ty videa, protože fakt jako bych nerada, aby se tady z toho kanálu stala prostě černá kronika, jakože prostě tady budu každý video mít nějaký tady špatný zprávy, tak já doufám, že už jsme si to všechno jako vybrali prostě. A že už teda teďka prostě nás nic jako zlýho prostě nečeká, že už bude všechno jenom jako dobrý a prostě bude jaro. Jako je to těžký, ta bolest jako nikdy samozřejmě nezmizí. Prostě to byl takový anděl v lidský podobě, no, který prostě odešel. A nevím, jestli to je fakt osud, nebo prostě nevím, protože vlastně její tatínek zemřel v 45, babička její zemřela v 61. Takže si prostě to tak je daný prostě někomu, nějaký rodině, tady jsou takový ty rodiny, co prostě fakt mají, jsou tady mají tuhý kořínek, anebo někteří prostě, že fakt jako umírají mladí. Protože maminka, vlastně babička, zemřela v 82 před třeba rokama, a ty tady mamka za 3 roky po ní v 61, to je prostě úplně jako neskutečný, no. Ještě v dnešní době. A ještě ona prostě, že byla prostě všechno, ona jako žila zdravě, prostě pořád se hlídala, chodila na všechny kontroly preventivní, všechno. No a jako prostě to očkování jsem měla strach, no, co to udělá, že to není vyzkoušené, taky ty bláboli, prostě co tady ti antivaxeři co tady ti antivaxeři prostě tady prezentují a prostě beztrestně šíří a jako zabíjí tím lidí prostě, no, jako
jako prostě jako je to tak, ať kdo chce jako říkat, co chce, tak jako prostě bohužel jako to pravda, jako no. No, takže to je k tomu, proč jsem teďka nenatáčela, ani jsem nic moc nekupovala vlastně. Jo, na Silvestra jsem si objednala, myslím, v té akci, jak bylo 11 knížek v Luxoru, nebo kde, za 333 korun. Takže to jsem si teda objednala, to ještě teda nepřišlo stejně a... Takže jako to teď bylo i s tím čtením takový slabý, ale já mám tady ještě spoustu knížek, které jsem si objednala předtím a i který vlastně jsem nějaký přečetla, který jsem vám ještě neřekla, nevím, jestli si ještě budu vůbec pamatovat. Ale prostě teda některým z dalších videí, doufám, že to nebude zase za 3 měsíce, tak se vám zase ozvu a už to bude knižní obsah. A pak mám taky samozřejmě v plánu natočit nejlepší knihy roku 2021. No a takže tak, no. Takže to je asi ode mě dneska všechno. Přeju vám do nového roku hlavně zdraví. To je úplně asi nejdůležitější. Zdraví, ať to nějak přežijeme tady tuhle debilní dobu blbou a prostě čtěte, mějte se hezky a já se zase ozvu. Ahoj.